Na okrese Cheb došlo oproti loňskému roku k podstatnému nárůstu dopravní nehodovosti. Následující údaje by měly být výstrahou pro všechny řidiče, protože v právě začínajících podzimních měsících dochází k pravidelnému zvýšení počtu nehod. Tak statistická čísla nám hovoří, že od 1. 1. do 38. letošního roku máme zatím 1625 dopravních nehod, což je nárůst oproti stejnému období minulého roku o celých 257 dopravních nehod. Zároveň stoupla i výše hmotných škod způsobených při dopravních nehodách. Nárůst oproti loňsku činí 4 miliony korun na celkovou sumu 57 milionů za sledované období. K nejvyššímu výskytu dopravních nehod nám dochází hned za okresním městem, a to je tady od Dolních dvorů směrem na Ypsilonku. Můžeme říci, že to je celá ta cesta do Mariánských lázní. K většímu počtu dopravních nehod dochází překvapivě na rovných přehledných úsecích, většinou v důsledku nepřiměřené rychlosti. Nebezpečím pro řidiče jsou také větší města na okrese, především samotný Cheb, ve kterých dochází k častým střetům na všech frekventovaných křižovatkách. Františkolázeňské zastupitelstvo rozhodlo o budoucnosti již několika let nevyužívaného společenského domu. Objekt získala do 30-letého pronájmu pražská společnost IGO Casino, která vloží do rekonstrukce prostředky ve výši přibližně 140 milionů korun. Tento historický objekt získala v roce 1993 do pronájmu firma Casino Františkovy Lázně, které se ale nepodařilo realizovat původní záměry a musela objekt vyklidit. V minulých dvou letech se z městského rozpočtu podařilo získat finance alespoň na opravu fasády, střechy a výměnu oken. Letos město získalo od Ministerstva pro místní rozvoj dotaci na rekonstrukci malého a velkého sálu ve výši 9 milionů korun. Renovace těchto prostor by měla přijít na 20 milionů, takže zbylé prostředky poskytne budoucí nájemce. S firmou IGO Casino bude sepsána nájemní smlouva, ale až po rekonstrukci velkého a malého sálu. Příští týden bude uzavřena smlouva o budoucí nájemní smlouvě a až toto rekonstrukce proběhne, tak bude uzavřena ta konkrétní nájemní smlouva na tu dobu 30 let. Pražská společnost chce v přízemí objektu vybudovat kasino a sály v prvním patře by měly sloužit k pořádání plesů a jiných společenských akcí. Nájemné bude platit až v posledních 10 letech, a to ve výši 3 miliony korun ročně. Celá rekonstrukce má být ukončena do 30. června příštího roku. Novým nájemcem psího útulku v Dolní hraničné u Chebu je od počátku září město Cheb. Pozemky, na kterých se útulek nachází, má radnice pronajaté od ministerstva vnitra. Městské zastupitelstvo na svém zasedání 30. září rozhodlo o finančním vypořádání s bývalým provozovatelem. Včera zastupitelstvo rozhodlo, že se vyrovnal majetkový vztah s panem doktorem Márou, který byl předchozím nájemcem, kdy vlastně on tam má dneska svůj majetek, nebo měl svůj majetek, a my jsme ho od něj včera zastupitelstvo se rozhodlo, že ho od něj odkoupí za smluvní cenu. Doktor Mára původně požadoval částku 550 tisíc, s kterou ale zastupitelé nesouhlasili. Nakonec tedy byla dohodnuta kompromisní cena ve výši 250 tisíc korun. Zastupitelstvo zároveň rozhodlo o navýšení rozpočtu útulku o 400 tisíc korun, které budou použity na rozšíření kapacity ze současných 25 na přibližně 50 míst a na zřízení výběhu. Pracovníci Chebského okresního archivu již druhým rokem připravují ojedinělý projekt takzvaného kulturního katastru města, který na CD-ROMu zachytí všechny zdejší historicky významné objekty. V současné době je zpracováno náměstí z 50 domy a na archiváře čeká dalších přibližně 150 objektů městského centra. A tam jsme nyní dokončili náměstí, jak jste viděli, a to je v oné podobě, že de facto ke každému významnému domu si můžete prostřednictvím databáze před sebe předložit na obrazovce všechny ikonografické záběry, všechny texty, které jsou dostupné k tomu, a to jak v němčině, tak v češtině. Tak. Ale již na konci letošního roku by měl být CD-ROM obsahující historické snímky Chebu. V současné době již funguje databáze fotografií, jejich vyhledávání a třídění a zbývá dokončit pouze anglickou a německou verzi. To je vlastně takový pokus digitalizovat sbírku starých fotografií Chebská. To je takzvaná Habercetlová sbírka, tam je asi přes 1300 fotografií, nejenom na samozřejmě Chebsko, on fotili jiná města, kde byl na dovolené, ale to gro, takových 900, co něch 1300, je Chebsko mezi 1890 až 1913. V minulých dnech zaměstnanci archivu dokončili práci na dalším významném projektu.
Do konce října má totiž vyjít nový průvodce městem Cheb, který bude obsahovat přibližně 60 unikátních fotografií, jenž byly doposud uloženy v depozitářích. Na samý závěr přehlídky divadla Jednoho herce se diváci dočkali mimořádné divadelní události. Na jevišti se představila Iva Janžurová ve hře Samuela Becketa Šťastné dny. Představení Národního divadla v Praze se režiséru Michalu Dočekalovi podařilo vytvořit strhující podobenství ženského údělu. Iva Janžurová získala za roli Viny cenu Thálie 98 a cenu Alfreda Radoka. Diváci vás znají především z komických rolí. Jak se cítíte v této vážné roli Viny? No, já se snažím je zaujmout i jaksi takovým tím tragikomickým způsobem. Myslím si, že v té hře ty příležitosti jsou, dokonce dnešní publikum v Chebu se jaksi osvědčilo jako inteligentní publikum, že si nebralo jen ty vážné věci. Takže pro mě je ta role takovou příležitostí se tímto velice zvláštním způsobem, jakým Becket píše, se vlastně s tím pokusit utkat. No, je to někdy horší, někdy lepší. Dneska jsem poprvé hrála na velkým jevišti, vlastně, takže pro mě to byla taková změna, velice, bych řekla, výrazná. Byli jsme zvědaví s režisérem Dočekalem, samozřejmě i s mým kolegou, který se musel dneska daleko víc schovávat, protože v malém divadelku Kolovrat nemají balkóny. Takže bylo to pro nás jako premiérou na velkém jevišti. A říkal teď pan režisér, když jsme se vraceli do šatny, je to hra pro velké jeviště, nedá se nic dělat. Ono se to těžko dokazuje, ale myslím si, že ta hra unese i velké jeviště a byli jsme vlastně šťastní, že jsme se to mohli v Chebu zkusit. Proč jste si pro spolupráci vybrala právě mladého režiséra Dočekala? No, on si vybral mě, to je tak lepší v mém případě. Herec je vždycky, myslím si, klidnější, když ví, že se sám neprosadil do té role. Ta práce je pro něj daleko míň vnitřně jako závazná. Ví, že se za něj tou volbou už ten režisér zaručil, nebo sám aspoň před sebou ten režisér, protože celý průběh té práce, zvlášť na takové hře, jako je Becket, je závislý na velice dobrým intimním vztahu s tím režisérem, v tom smyslu té duchovní intimity, samozřejmě myslím, protože s někým, s kým bych necítila tu bezpečnou důvěru, vlastně, kterou on už mi dá tou volbou, tak bych se velmi těžko kodrcela takovým partem. Máte při hře také nějaký prostor pro improvizaci? Ale mám ho ten prostor, někdy ho míň využívám, někdy jako člověk nemá ten šťastný stav v mysli, protože taková věc vyžaduje jako velikou pohodu. Někdy mi dají diváci tím, že dobře reagují, tak jak si přeju od začátku, takže mě chvilku tak jako vždycky pomůžou. Improvizovat vlastně můžu a samozřejmě pod tou podmínkou, že dodržím ty základní věci, které jsou dohodnuté. Pro Chebské velmi důležitá otázka budoucnosti místní nemocnice se v současné době řeší nejen na krajské úrovni, ale také přes hranice. Krajská koncepce počítá se třemi variantami krajské nemocnice, pod kterou chebská část také patří. V podstatě nás těší už jenom to, že se předpokládá, že v Chebu zůstane zachována nemocnice. Teď se jedná o to, jak bude vypadat ta nemocnice dál. My bychom se asi velmi málo spokojili s tím, že kdyby nemocnice se měla zredukovat na jakousi nemocnici prvního typu, to znamená, byl by tady pouze základ a ostatní některé ty, řekněme, rozvojová oddělení by byla zrušena. Jedná se například o tak zavedené obory, jako je onkologie, která je v Chebu již přes 50 let. Dalším příkladem je požadavek obnovení neurologického oddělení, na které navazují další obory. Možností, jak zvýšit prestiž a důležitost chebské části, skýtá přeshraniční spolupráce. Město proto schválilo partnerství s Euregiem Egrensis a městy Valcasen a Tirschenreuth.
Krajská koncepce v žádné variantě nepočítá s tím, že by chebská nemocnice mohla mít spádovou oblast po obou stranách hranice, to znamená i v Bavorsku. Tak mě to trošku překvapuje, protože já jsem krajské vedení dopisem ze 3.2. o tomto informoval. My jsme už v roce 2007 vedli intenzivní jednání s nemocnicí ve Vajdenu, s klinikou, která vlastně poutá k sobě ještě 8 dalších menších nemocnic. Město Cheb vyčlenilo z rozpočtu skoro 130 tisíc korun na studii projektu možné spolupráce. Ta by měla poukázat na způsob řešení problémů dvou různých právních systémů, jiné kategorizace lékařských výkonů nebo vyrovnání mezi pojišťovnami. Projekt je prozatím první v rámci celé republiky. Rýsují se již některé z prvních reálných kroků. Tím by mělo být například vybudování vrtulníkové záchranné služby v Chebu právě pro spádovou oblast na obou stranách hranice. Informoval o tom starosta Valcasenu Bernd Sommer. Tento záchranný systém si myslím, že by měl velkou podporu, a to, že pan starosta nám to dneska takto řekl, tak si myslím, že to ještě víc právě musí umocnit tu snahu toto vyjednat. Celý projekt studie bude žádat o finance z cíle 3. Rozpočet se pohybuje na úrovni 135 tisíc euro a měl by trvat jeden rok. České republiky profesor Václav Riedlbauch navštívil západní Čechy. Jeho dvě zastavení proběhla v klášteře v Plasích a na Kinžvartském zámku. Důvodem návštěvy bylo zahájení prvního projektu u nás, financovaného z integrovaného operačního programu pro využití kulturního dědictví. My jsme dnes podepsali první rozhodnutí na uvolnění evropských peněz na první projekt v kultuře, která obnovuje památky a dává jim novou funkci. Další funkce otevřeného jižního křídla zámku spočívá ve zřízení badatelského místa. To je součástí nového krajského centrálního depozitáře. Depozitář s klimatizací, s regálovými systémy. A my jsme na to velice pyšní, protože kdo jiný než zámek Kinžvart s jedníma z nejbohatších sbírek v republice si to zaslouží. Depozitář byl vybudován nákladem 8 milionů korun, přičemž 85% byla dotace z fondů a zbytek ze státního rozpočtu. Zámek, spjatý s osobou knížete Metternicha, se ocitl na seznamu evropských památek na jaře letošního roku. Zámek samozřejmě byl obnovován v letech minulých také z evropských fondů a ta jeho celková stavební obnova byla asi v rozsahu 70 milionů. Po stavební stránce byl víceméně zajištěn. Toto byla poslední část, která zbývala. Bezbariérový depozitář v sobě ukrývá mnoho cenných předmětů. Opravdovou raritou je takzvaná kinžvartská dagerotypie. Tu si měli možnost přítomní prohlédnout. Jedná se o snímek s motivem uměleckého ateliéru, který věnoval objevitel Daguerre rakouskému státnímu kancléři Metternichovi ještě před zveřejněním své technologie. Obsahuje jeho věnování a vlastnoruční podpis. Že šlo o výjimečnou věc, bylo zřejmé už v té době. Metternich o tom věděl, pochopitelně, on se chlubil, že od Pierre Daguerra to dostal, existuje korespondence, kde o tom píše. Ve sbírkách zámku se nachází dalších 7 daguerotypií. Chystá se proto projekt na instalaci speciální vitríny, aby bylo možné tyto unikáty představit. Sokolovské parky v centru města doznávají v poslední době změn, které mají zajistit zlepšení nejen jejich vzhledu, ale také jejich zjednodušení údržby. Financovány jsou z dotace z Evropského fondu regionálního rozvoje ve výši 2 miliony 700 tisíc korun a dalších 600 tisíc přibude z městského rozpočtu. Projekt zahrnuje ozdravení stromů, takže jsou to výchovné řezy, zdravotní řezy. Byly pokáceny stromy, které na tom byly velmi špatně a hrozilo, že spadnou, že je vítr zlomí. Další částí tohoto projektu je regenerace trávníků, které si náš park určitě zaslouží. A výsadba keřového patra v parku, která tam scházela. V parku je přes 900 stromů. Zásah byl proveden zhruba na třetině. Vysázeny byly tisíce keřů. Projekt by měl být hotov během měsíce 6 týdnů, protože máme ukončení do konce roku 2009. A vizuálně se změní to, že to, co možná si někteří nevšimnou, jsou lepší trávníky pro nás a pro technické služby, je to především lepší a jednodušší údržba. A to, čeho si všichni všimnou, je výsadba keřového patra, to jsou ty záhony, které můžeme v parku vidět. V parcích jsou také prováděny v rámci jiné akce revitalizace obou rybníků.